Ahoj kamarádi, já jsem tady dneska s Jardou a s Pavlem. A kde jsme to vám říkat nebudu. Každopádně jdeme prozkoumat jednu opuštěnou budovu. Je to hodně známá budova tady v Praze, takže podle videa asi poznáte, kde jsme, ale já to říkat nebudu, protože jsou takový udavačský svině, jak já říkám, a mohli by mě naprášit, kde jsem byl a co jsem byl, a samozřejmě já nechci dostat pokutu, takže jdeme tam, je to přímo za náma. Tady ta budova, to je ono, kam jdeme, a já se vám vozu, až tam budem. Vážení, máme tady další problém. My totiž musíme přejít koleje. Hele. Louže to. Vážík smáček. Ano, přátelé, přesně ty koleje teď musíme přejít. Takže tohle to bude hodně teď drsný. Takže jak to je? Nejdřív se rozlídneme nalevo, pak napravo, pak nalevo a běžíme! Pojď ale rychle! Dělej! Kam jdem? Tady nic neby nemělo jezdit? Tady ne. Tohle to je totiž stará vlečka do té budovy. Stará vlečka, kudy se tam přitahávaly různý materiály a vůbec. Nedělej tohle. Proč? Vůbec po tady těch kolejích se tam přitahovalo různý harampádí, který tady kdysi, když to ještě fungovalo před x hodně lety, tak vozili tam. Takže jenom bych se vám chtěl předem omluvit, video se mi docela klepe, protože je zima a já jsem si doma zapomněl rukavice, takže se to tak jaksi klepe, jo, a vůbec je celkově zima prostě na tělo, je vůbec celkově zima na tělo a takhle, takže se to klepe a omlouvám se za to. Takže přímo za náma je vchod do té budovy. Je to opravdu hodně rozrostlá budova. Určitě nepůjdeme do sklepa, protože ve sklepě jsou jakýsi fidérní existence. Ale tím, jak se brzo stmívá, tak to je i docela takový jako hodně vzrušující, bych pravdu řekl. Je to opravdu vzrušující. Pánové, kdyby někdo nebo něco na nás vyběhlo, cesta zpátky je přes ty koleje, jak jsme přišli, jo? Takže my jdeme dovnitř. Jsme dovnitř. Já dám přední kameru. Tady je opravdu nic vidět. Fakt jakože nic tady není vidět. Hlavně bacha na díry, jo, tady. Protože tady jsou fakt díry. Tak pojďte, na to schodiště jdem. Jo, bacha, o těchto těch dírách mluvím. Tady do sklepa tady dole je sklep a tam určitě my nepůjdeme. Protože
tam, jak jsem říkal, jsou různé existence. Pile. Ne, tam ne. Určitě nechoďte po krajích těch schodů. Vždycky choďte po při stěně, jo? Pánové, zásadní pravidlo, když se chodí po schodech, chodí se při stěně. Nikoli při kraji. Ne, já to jenom natočit sem. Tady se válí různých harampádí. A tak. Takže jdeme ještě o patro, vejš. Hej, a nechodíme, určitě nechodíme všichni, jakoby to jo. Po těch schodech. Vždycky čekáme, až vyleze první. Pak jdeme dál. Co? Jo. Tady je úplně obří díra. Fakt jakože, ale kurevsky velká. Počkej, stůj, ale. To je šlap. To je poslední. Takže, tady jsme v prvním patře, ono opravdu je nic vidět, protože už, jak říkám, smívá se, je to škoda, kdyby aspoň bylo víc vidět. Takže první patro, jsou to fakt jako takhle opravdu velký, dlouhý chodby. V podstatě tady vždycky nejspíš byla nějaký pás nebo nějaký stůl, kde pracovalo x zaměstnanců vedle sebe. Jo. X zaměstnanců vedle sebe pracovalo. Byla to prostě taková továrna, fabrika. Jo, kde něco jako dokážete si představit asi pás u popelářů, když tam jezdí ten plast, jak to tříděj, tak něco podobného, nějak podobně to vypadalo tady. Trošku ve mně je strach, protože údajně, co jsem slyšel, tak když se začíná stmívat a už pak je tma, tak to tady hlídají psy, jo, což není asi zrovna dvakrát příjemný. Jo, tady už jsme u konce zase. Samozřejmě můžeme to projít až ke konci. Takže neustále tady dole pod náma je příjezdová brána. Může nás kdykoliv kdokoliv vidět. A může z toho být opravdu průser. Což já nevím, kolik v Česku je takhle za urbex pokuta, ale vím, že v Německu je to 80 000 korun českých v přepočtu. Takže těch pár set euro to hodí, no. Tady jsme na konci. Tady já vám ukážu, kde pod náma je ta příjezdová brána. Přímo tam, jak jste viděli ten přechod, tak tam je příjezdová brána. No nic, takže jsme to prošli od schodů.
jsem ke konci. Půjdem zase po schodech ještě opatrovejš a vozu se vám nahoře. Ono opatrovejš, jako není nic moc co vidět, že jo. Akorát jediný, co tady teda opatrovejš je vidět, jak je tady díra nahoru a tady je ten bordel, pod kterým se to propadlo, no. Tady je bordel, pod kterým se to propadlo celý. Nic, jak říkám, prostě čistě takhle, je to fakt prázdný, není tady už ani co najít. A pak takhle, když se smívá a vidět tady někde třeba vzadíš nějakou postavu. Třeba takovou Dianu z hororu Zasni a zemřeš. Tak to pak jako... Jo. Já tady furt slyším jakoby něco, co rachtá, ale rachtá to tady v budově. Určitě 100% vím, že to nerachtá, já nevím, venku. Je to, tady ta malba se mi hodně líbí. Tak tahle malba se mi opravdu hodně líbí. Šajze. Přátelé, kamarádi, my jsme v posledním patře. Tady už fakt není vidět na krok. Kdybych si svítil baterkou, sami vidíte, nebo spíš nevidíte. Je to v podstatě úplně vohovně. Jo, takže tady už to procházet nebudeme. Protože za prvý půda je silně podmáčená. Všude to tu kape ze stropu. A určitě jako nechci někam se propadnout, ať už dírou, tak podmáčenou půdou. To znamená, že my se pomalu, ale jestli dáme dolů a v létě se můžete těšit. Přijdu sem znovu a natočím to tady v létě. Takže jdeme dolů. Fajn, takže jsme venku. Není to nic příjemného tady. Opravdu ta budova na mě nedělá dobrý dojem. Něco jiného je to opravdu v létě, kdy prostě je světlo, já nevím, do 10 hodin. A něco jiného je to teď, kdy už prostě ve 4 hodiny je, vidíte jak je, prostě můžete vidět ta budova. Už je v ní opravdu tma. Když jsme sem přišli, bylo to ještě jakž takž vidět, ale teď už je vidět opravdu velký nic. Takže jaký byly vaše pocity? Zeptám se nejdřív Pavla. Pavle, jaký byl ten pocit? Docela to šlo, v pohodě. Neměl jsi strach, jakože s tý tmy? Vůbec. Ani nějaký takový, jakože... Divný stavy rozhodně ne. No, divný stavy, neměl jsi. Ne. Dobře. A teď se zeptám na ty samé otázky, Jardy. Jardo, jaký jsi měl pocity tady z toho? Tak, jinak by se to mělo museli přestavět, pohrát, aby to něco nevíhla. Dostal jsem z toho trochu hlad, ale... Měl jsi strach? No, tak chvilkama jo, to mě místa, kde není moc vidět. Nějaký divný stavy? Chvílema?
pocity úzkosti? Taky no. Taky. Tak jste to slyšeli, tohleto místo dělá divy. A my jdeme zpátky přes koleje, zase na autobus. Takže s vám vozu Windy, zase čau.